jdou moc a se chtěli jenom jednu nebo dva. A teď to nespátky domů. To nepotřebuju. To se tu zašpiní. Mamka dneska odcvičila svoje. No. Pojď se ukázat, mami. To nevadí. To je ta mamka Vosáhlova, pro kterou jsme začali točit. Ahoj, zdravím všechny. Není zač. Mamka cvičí. Tak, my jdem na to. Zatím papa. Tak ahoj všem, tady je Jakub Vosáhlo z jakubvosáhlo.com. Jste v mojí sekci. Zase jsem chtěl říct sekci. Co? Sekci. Jste v mojí sekci, která se jmenuje cvičení doma. Teď už jedeme cvičení podle abecedy. Máme písmeno K. Honzíka znáte ze včerejška. Pokud se na tohle video díváte už třeba po letech, třeba někdy v roce 2048 nebo tak, tak je možné, že Honzík už je mrtvý. Jo, takže to je prostě super záběr, že? Já možná už jsem taky mrtvý. Kouzlo YouTube. Tak dneska máme K, kliky, kroky a kombinace. Je to tak, kliky jsme spolu ještě nedělali, takže jdeme na to. Naučíme se je dělat dobře, takže je budeme dělat pomalu. Vždycky vám ukážeme nějaký druh kliku, nějaký druh kroků, nějaké kombinace tady těch věcí, ať je to sranda. A pojedeme hlavně pomalu, protože až někdy v budoucnu budeme dělat kliky a budeme je dělat rychle, tak je dobře jako vědět, jak na to, abyste si neublížili. Nebo aby si s mamko ty neublížila. Takže začneme normálně klasickým klikem. Na zemi uděláme jenom tři. Kdo bude chtít, kdo je úplný začátečník, může ty kliky dělat na kolenou, ale jinak rovný zadek, jo, rovná záda, ale jinak už jste dělali plank, to znamená začínáte normálně v planku. Klasický klik je o něco širší úchop než na šířku ramen, trošičku, a jenom pomalu jdete dolů a nahoru. Mamka už se tam hrozí. Jo, nesnažíme se to omrcat tím, že prostě rychle takhle, ne. Až dolů. A dneska stačí prostě jenom tři. Takhle si to projedeme, u toho pocvičíme, naučíme se a dál to budeme vyvíjet, jo? Tak teď máme kroky. Uděláš kroky? Udělám kroky. Tak pro mamku, jo? Pro mamku. Dáme si kroky a pojedeme nejdříve pravou nohou dozadu, to znamená a zpátky. Rovné záda, levá noha. Klidně si k tomu můžete vzít činky do rukou. My cvičíme s petkama, to jsem ti zapomněl říct, my necvičíme s činkama. Neutracíme za činky, cvičíme s pedlahvema. Myslím, že stačí, ne? Jo, to stačí, rozhodně. Taky to můžete zkoušet kdykoliv, proto to probíráme, jak si můžete kdykoliv zacvičit. Tak teď uděláme kombinaci, uděláme jeden klik a k němu čtyři kroky, kterým se říká v angličtině mountain climbers, jo? Jsou to takové jako horolezecké výšlapy, takže... Půjdete jako na začátek, vydržte, jsme už na to zvyklí. Jeden klik dolů, zvednou a raz, dva, tři, čtyři. A znova, jo? Klik dolů, raz, dva, tři, čtyři. A ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. No, pro legraci, pohodička. Tak, pak, co tam máš? To se nějak těžce zvedal. Co to pohodička? Co tam máš? Klik, krok nebo kombinace? Tak dáme další druh kliku, ne? Tak jo. Tak dáme na tricepsy. To znamená, já půjdu z boku. Auto. Ruce pod těla. A jedeme tak, aby se lokty dotýkaly skoro těla. Takže uší úchop. Zase jenom tři, jo, stačí nám to. Jenom ukážu fakt, pokud s tím máte problém, nic se neděje. Uděláte, kolik uděláte, snažte se to ale dělat poctivě. Fakt, pokud nemůžete, na kolena. A to stejné. Dřív nebo později. Všichni jsme začínali na kolenou. Víte co, víte jak se začínalo? Takhle. Nic, ani jeden. Takže úplná pohoda.
Tak, máme hotovo, uděláme kroky. 360 vám ukážu, jo? Levou nohou, potom pravou nohou a uděláme 3 kola. Takže, je to jako ty výpady, ale jdeme nejdříve levou dopředu. Zastavíme. Zpátky. Levou doleva. Zastavíme. Zpátky. A levou dozadu. Oh my god. Zastavíme. A zpátky. A pravou, jo? Pravou dopředu. Zadní koleno se nikdy nedotýká země. Pravou doprava. Dubku, jo? Takhle jako dozadu. A pravou dozadu. To je jedna. Takže levou dopředu zastavíme, zpátky. Takhle jako oběma jdeme, oběma, jo? Oběma pojď jako dolů, takhle, jo? OK. Tak. Takže jako do přepu. Tak. Tak. Dupu dozadu, jo? Okay. A teď pravou dopředu. Tak. Pravou do boku, jakože do, ano, do dřepu, správně. A pravou dozadu. Tak jak já, jo. Vždycky vydržet zadní koleno, se nedotýká země. A zpátky. A poslední kolo. Levá dopředa, dopředu. Zastavit. Levá doleva. Zpátky, levá dozadu. Už to bude. Bolí to, ale víte, v klídečku dneska jedeme. Pravá dopředu. Pravá do boku. A pravá dozadu, vydržíme, vydržíme, vydržíme. A zpátky, vytřepem. Dobré, na pohodu, zítra budeme rubat, zítra nás čeká rubačka. Tak, pojď, klik, krok nebo kombinace? Dáme si kombinaci. Kombinace. Kou, trošku těžší, a ne moc. Snad to zvládne. Je to klik s takovým trošku posilováním břicha. Takže... A počkej, ještě než začneme, vydržte v tom plenku. Vydržte v tom plenku. Ještě než si to jako začneme tady tenhle cvik probírat. Vydržte v tom plenku. Tak je třeba si uvědomit, že kliky jsou vždycky na břicho. Vždycky, jo? Bo jste v plenku prostě. Takže pojďme do toho. OK. Jdem dolů a pravou nohu k loktu. A to je těžké, jo? Ukážu ze předu. Uhlí. Jo? Uděláte klik a pravou k loktu. To stejné potom naopak. Já ukážu ještě tu jednoduchou variantu zase takhle. Když budete na kolenou, pojďte si zkusit jenom 3 dneska. To stejné. Jenom na kolenou. Jo? Ale pokud můžete, zkuste takhle. Takže odsačíme ty 3. Pojďme 3. To znamená 6, po 3 na každou stranu, že? Tak. My jsme svině. Tak pojďme. Tak pravou? Začni, no. Teraz, že? Jo. Oh. Dobré. Břicho, ruce, ramena, nohy, všechno. Je to tam do pohodičky. Ty bláho. Tak. Možná ti, co včera jeli, to já uvažu cvičení, tak ti se oklepali, když jsem to řekl, co budeme cvičit. Je to tak. A zase jsme v plenku, vidíte, že už přidáváme. Ať furt jede to bříško, ať je to legrace. Mamka, kdybyste viděli, jak se tady tváří, co jí čeká, to je úsměv na tváři. Tak, teď vám ukážu klik, který cílí více na ramena. To znamená, když nebudete mít žádné činky, nic, jak pocvičit ramena, vlastní váhu těla. Takže... Je to jako kdybyste byli v klasickém kliku, jenom nohy dáte blíž k rukám. Hlavu skloníte tak, že brada vám půjde k hrudníku. A půjdete dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Pojď se mnou dát 3. A jedem. Raz. 2. Vždycky dole zastavit na chvilinku. 3. A je to. Taky jo, můžete kombinovat různě. Někdy, když budete třeba na dovolené nebo nebudete vědět, jak si zacvičit, tak si řekněte prostě, no tak už jsem zvládl těch 100 výpadů, co jsme tehdy měli s těma petkama. Jestli si vzpomínáte, tak si prostě dáte 100 takových kliků. Jen tak pro radost. Tak, co dál, Honziku? Zase z tebe valí už. Jo, i včera z tebe valil. Ze mě vždycky. Tak, povídej. Asi
Jestli to budeme počítat jako kroky? Kroky. Znamená, že pojedeme takovou trošku rychlejší variantu, si můžeme? Pojďme. A pojedeme vlastně, že budeme dávat jasně, vždycky. Určitě, určitě. A jedem. Aha, s přeskokem. Tak to můžeme dát i 30 vteřin, co? Jasné. No máme trošku kardia, to je taky na k. Jo, a bude, to jsou kroky. Představte si, jak jdete někam na Lysou a všichni tam jdou už těžce a vy tam jdete na tu Lysou takhle. Hej, jako většina lidí, co nás sleduje, tak si myslím, že jako není moc z okolí Lysé hory. Dobré. Jde to cítit. Tak, teď si uděláme klik a kroky kombinace, jo? Takže budeme v kliku. Klasicky pojďte do plenku. A uděláme tři malé krůčky směrem k rukám. Raz, dva, tři, zastavíme. A tři malé krůčky zpátky do kliku. A zase dopředu. Zastavíme. A do kliku. A ještě jednou, vydržte v tom plenku. Plenk bolí. Pojď, pojď dopředu. A zpátky. A je to. Pojďme poslední dva cvíky. Honzík předvede ještě nějaký klik. Pojďme, Honzíku, pojď, pojď, pojď. A vidíte, že to stačí každý den jenom pár minut. Bojkotujte cukr, mějte dobrou náladu. Cvičte pro radost. Tak. Si dáme, co je trošku lehčí, jako standardní. Akorát, no, nejsou moc lehčí teda. Dobře, tak pojďme. Pojedeme na široko. OK, takže široký uchop, tři kliky pomalu, je to těžší. Ale nemoc, ne to není úplně, moc lehčí. Ne úplně široké, protože prostě spadnete na nos. Takže pojďme. Širší uchop a tři. Pomalu, zkuste, když tak na kolenou, ale furt rovná záda, dupa rovně, všechno rovně. Jedem. Jedna. Dva. Tři. A je to. Ještě bych řekl k těm klikům, spousta lidí, když už nemůže, a mě to pomáhá potom, tak dělá to, že dává bradu k sobě. Do kamery mluv. Tak dělá to, že dává bradu k sobě, když do toho kliku už nemůže. A vždycky se soustředíte na bod, který je tak 10 cm jakoby před váma. Znamená, když dejte klik, tak nekoukáte tady, ale koukáte tady. A tím, že máte tu hlavu zpřímenou nebo udrženou rovně, tak to pomáhá. Je to tak. No a zakončíme to mojím oblíbeným, bolavým. Kolik vydržíme, ale zkusme aspoň 10 vteřin, možná 15. Izometrický klik, to znamená klasika, tak jako jsme dělali ten první klik, akorát když půjdeme dolů, tak tam zastavíme a budeme si užívat volno. Tím dneska končíme, bude hotovo, bude hotovo, tak pár vteřin to zvládnete. Tak pojďme. Jenom držíme a jakoby klik a zastavit. Tady. A dýchat. Rovná záda, prdele rovně. Kozy bolí, břicho bolí, všechno bolí. Kdo nemůže na kolena a hned zase zpátky, vytlačíme nahoru a hodíme úsměv. A je to. Dneska to bylo, jak vidíte, takovou formou jako jednoduché přednášky, ať víte, do budoucna, až budeme prostě cvičit kliky v rychlejším tempu, jak to držet. Takže projeďte si třeba tohle video někdy i ve volném čase mimo tenhle plán. Potrénujte, pokud vám to dělá problém, ať máte dobrou formu, ať si neporaníte záda, břicho. Dneska máte každopádně odcvičeno. To je jedno, že jste se třeba nezapotili, ale pokud jo, tak aha, samozřejmě jenom, dobře? Třeba nezapotili. Zapotil ses, že? Aha. Taky jsem se zapotil. Takže díky moc. Kdykoliv tady v sekci cvičení doma na jakuposáhlo.com a u dalšího cvičení čau, carpe diem. Čau. A je to. Stačí ti dneska? Jo. Mně taky.